Nabídka gravelových kol na trhu je dnes už poměrně široká a bohatá a tím, jak roste obliba tohoto specifického a univerzálního druhu cyklistiky, tak tomu se i přizpůsobují výrobci a taky v tomto segmentu můžeme stejně jako u MTBček nebo u silniček najít kola v různých cenových kategoriích, od turistických až po závodní. Já vám dnes ukážu kolo gravelíka, který by pro vás mohl být dobrou volbou v případě, že nemáte úplně závodní ambice, ale spíš se jen tak rádi touláte krajinou, rádi občas dáte nějakou tu asfaltovou sekci docela svižně, rádi občas zapadnete do lesa, na polní cestu, anebo prostě do lehkého terénu, anebo v případě, že se do světa gravel cyklistiky teprve chystáte a chtěli byste vyzkoušet, jestli vám bude chutnat, tak v tom případě by CTM model Koyuk 2.0 mohl být pro vás dobrá volba. Samozřejmě nemusí to být jen kolo do začátku, můžete na něm najezdit tisíce kilometrů a pořád vám bude dobře sloužit. Jasně, není to žádný závodák, jak už jsem říkal, já bych ho spíš specifikoval jako pohodlné turistické kolo na delší výšky, ale s ambicemi hodně sportovního kola a v případě, že bych se chystal na nějaký několikadenní bikepacking, tak bych ho něm určitě sáhl. Protože mám takový pocit, že přesně pro tento účel ho v CTM-ku vymysleli. Je tady možnost montáže nosičů, bagáže a k tomu je vyloženě přizpůsoben i rám kola. Na přední i zadní vidlici najdeme spoustu otvorů pro šrouby k montáži nosičů, takže tam bych viděl hlavní využitelnost kola CTM Koyuk. Prostě zbalit stán, spacák, karimatku, proviant na několik dní a vyrazit na výlet. Tak a mrkneme, z čeho nám kolo v CTM-ku poskládali. Základem je hliníkový rám a karbonová přední vidlice. To je docela praktická kombinace, protože hliníkový rám je poměrně odolný a tuhý a hlavně tento materiál dokáže udělat cenu kola velice příznivou. Přední vidlice z karbonu ušetří nějaké ty gramy a přidá na tuhosti kola při jízdě a hlavně zajistí větší pohodlí, protože daleko lépe tlumí nárazy nerovností. Rávky dodala firma Remerx, je to model RX5022 a jedná se o hliníkový aerodynamický rávek, který je vysoký 33 mm, šířku má 22 mm, měl by být pevný, tuhý, odolný a podle výrobce na něj můžeme obout pláště až 42 mm. Tady na tom kole jsou pláště 37 od značky VTB model Riddler TCS Lite a jinak, ať to máme komplet, tak rávky jsou zapletené do nábojů Novatec na pevných osách. Kolo je osazeno kompletní šimaňáckou gravelovou sadou GRX RX400, kromě Krik. Ty jsou z 600 řady a je na nich klasická dvouplacka, 46 zubů a 30 zubů. Vzadu doplněné kazetou o 10 pastorcích od 11 do 34 zubů. Takže rozsah převodu je dostatečný a je tam dostatečné množství kombinací pro nejrůznější situace. Řazení bylo rychlé, přesné, tiché, neměl jsem s ním žádný problém ani v záběru do kopce. Brzy jsou hydraulické, kotouče vepředu i vzadu mají průměr 140 mm, což je plně funkční, dostačující a nadimenzované akorát pro využití tohoto kola. Na hliníkové sedlovce a kokpitu svítí značka CTM, takže vlastní výroba značky. Jinak řídítka jsou široká 440 mm, představuje dlouhý 80 mm v této velikosti M. A sedlo je od značky Selle Royal a ku podivu jsem s ním neměl problém a to sedlo mi prostě sedlo. Takže nějaké rezime, já bych řekl, za málo peněz, hodně muziky. Tohle kolo je poskládáno z kvalitních fungujících komponentů, má karbonovou přední vidlici a je pohodlné nejen na kratší trasy, ale i na ty delší nebo několikadenní cykloturistiku a pohodové výletování, kdy ho prostě ověšíte brašnami a nákladem. Rávky pláště jsou připravené na bezdušové použití, pláště nejsou žádné balóny, mají jemný vzorek a tím se tenko možná naznačuje, k jakému účelu by to kolo mělo sloužit. Což je jízda po asfaltu, šotolině, nějaké polní, lesní cesty, sné moc terénním povrchem. A kdybyste přece jenom zatoužili s tímto kolem jezdit více rozbité trasy, doporučoval bych určitě širší pláště s hrubším vzorem. A pokud už někdo s tímto máte zkušenost, zkuste mi napsat do komentářů, jak široké pláště se vám do tohoto kola podařilo nainstalovat. A
A jak se mi jezdilo, přiznám se, že já nejsem příznivcem všelijakých hybridních řešení a na gravel jsem se dlouho díval tak trochu skrz prsty. A když jsem to kolo vyzkoušel, udělal jsem tu chybu, že jsem ho vzal do dost těžkého terénu, tak jak jsem byl zvyklý z MTB tréninku. Po těch několika kilometrech jsem přišel na to, kam Koyuk 2.0 patří a od té doby jsem si jízdu fakt už užíval. Polňačky, šotoliny jsem občas proložil asfaltem, kde Koyuk taky umí fičet dost slušně. A nakonec i do toho terénu jsem se vrátil, ale už s rozumem. Jsem tam nějaké to bláto, kameny, kořeny a nakonec přišla i ta jistota, chce to jen dostat kolo pořádně do ruky. Je to hodně o zvyku a po prvních drobných rozpadcích nemůžu na kolo říct nic špatného. Řazení funguje tiše, přesně, rozsah převodu je dostatečný, brzdy brzdí, kolo prostě funguje. Jasně existují lepší kola, konec konců i Koyuk se vyrábí i v lepší verzi s označením 3.0, ale vše je jenom o tom, kolik je kdo ochotný dát peněz. Takže to je asi tak v kostce všechno. Koyuk si určitě najde spoustu fanoušků a příznivců, zaujíme svým čistým designem a hlavně bezproblémovou funkčností. To kolo prostě jakoby říkalo, nasedni, šlápni do pedálu, jeď a o nic víc se nestarej. Mně osobně teda za sebe můžu říct, že kolo přesvědčilo o tom, že gravel není slepá ulička a tady do Beskyd je možná dokonce vhodnější než klasická silnička. Takže já teď nasednu, šlápnu do pedálu, pojedu a nebudu se o nic víc už starat.